Dobrý den, děkuji za uvedení. Jmenuji se Robert Apolín, jsem ze společnosti ATP Technology, která se primárně zabývá hostingem ekonomického informačního systému Pohoda a jeho následnou správou. Poslední dobou se nejvíc zabýváme automatizací procesů a vlastně z tohohle důvodu vznikla zhruba před 2 lety i naše dceřiná společnost ATP Software, která je teda specializovaná převážně nebo pouze v podstatě na vývoj softwaru, a to primárně nad systém Pohoda. Dneska bych vám rád představil vlastně náš hlavní produkt, což je online platforma Connectify, která zastřešuje spoustu integrací, to znamená jednotlivých řešení. Právě souvisí velice úzce s automatizací, k tomu vysvětlím trošku za chvilku u jednotlivých řešení. Díky téhle platformě v podstatě získáváte, nebo získávají naši klienti spoustu věcí a přínosů pro firmu. Minimálně je to to, že mají svoje data přesně pod kontrolou. Vysvětlím zase za chviličku na dalším slajdu. A tím, že jsme vývojáři, tak vlastně jsme schopni jednotlivý integrace poměrně detailně jakoby nastavovat. To taky ukážu za okamžik. Integrace máme různé. Nejzajímavější a vlastně nejstarší naše integrace je na CRM Rainet. Nás znáte, velice rozšířené a populární CRM, mimochodem taky ho používáme, doporučujeme. A postupem času, vlastně díky tomu, že už jsme měli velkou část napojení na různé strany hotový a na přání zákazníků přibývají další integrace. V podstatě úplně nejnovější je teď Kaufland Marketplace, který se nedávno spustil v naší republice a na Slovensku taky. Je tam dál Mall, Alza reklamace, jak vidíte, Fakturoid, Upgates, obecní nějaké internetové obchody a logistický centrum RTR. Ke každé integraci klient dostane přístup do naší klientské sekce, kde vlastně se může sám, pokud má zájem, podívat na záznamy z logů, je vidět z jednotlivých přenosů. To znamená, skutečně každý přenos je logovaný. Pokud se něco nepovede, je tam zachycená chyba. A buď s naší pomocí, nebo sám vlastně, tak jste schopni se dovtípit toho, kde je problém. Dál naleznete v klientské sekci přehled spuštěných jednotlivých integrací. Pokud jich máte víc, vidíte to všechno v jednom profilu hezky. A v neposlední řadě je tam teda přehled novinek, takže vidíte, jaký jsou aktuální updaty a co všechno obsahují. A co jsem chtěl říct, co je velice zajímavé na tomhletom řešení, tím, že je to onlineová platforma, tak neběží, vlastně máme jednotné řešení. Pokud se vydá nějaká aktualizace, mají teda tím pádem k dispozici všichni. No, je to pak právě zapsané v tom seznamu novinek, ale k dispozici mají automaticky všichni klienti. Abyste měli svoje integrace úplně pod kontrolou a nemuseli se do žádné klientské sekce přihlašovat, pokud to není nutné, chodí automaticky e-mailové notifikace, které shrnují běh posledních několika cyklů. Pokud je všechno v pořádku, přijde taky e-mail, ale přijdou maximálně 2 za den. No, ale i tak se to hodí, aby člověk měl přehled o tom, jestli mu přenosy dat fungují správně, či případně pokud je tam nějaká chyba. Pokud se nějaká chyba objeví, je tam rovnou v podstatě sepsaná v tom e-mailu. Tak, tady máme naší první integraci. Dělali jsme ji takhle na prvním místě, protože je skutečně asi nejrozsáhlejší ze všech, který zatím máme. Už charakterem prostě systému CRM a Pohody je možný přenášet spoustu agent mezi sebou. Nebudu zacházet úplně do technických detailů, samozřejmě rádi kdykoliv vysvětlíme detailně na online schůzce, osobní schůzce, jakýmkoliv jiným způsobem.
ale tady jsou hezky vypsaný. Je to takhle, to máme i na webových stránkách, případně connectify.cz. Je tam velká nastavitelnost toho řešení, ale tady bych rád upozornil, že není možný měnit nastavení přenášených agent. To znamená, že pokud mám v CRM-ku přijaté objednávky, můžu je synchronizovat s pohodou zase jen s přijatými objednávkami, nikoliv například s výdejkama a tak. Ale v rámci každé té agendy jsme schopni přidávat vlastní pole, ty promapovat, přenášet, částečně modifikovat data po cestě při tom přenosu a tak dále. Takže to je ta variabilita toho nastavení, která je tady taky zmíněná. Co obecně jako přináší samozřejmě tyhle integrace, jako je asi všem úplně jasný. Je to prostě zpřesnění procesů, automatizace, úspora času, eliminace chybovosti a všechny tyhle věci, které se samozřejmě dneska řeší. Jak jsem říkal, nejnovější integrací, kterou teď nabízíme, je Marketplace Kaufland. Tam zatím těch integrací je několik, nicméně je to spíš z toho důvodu, že se to prostředí teď teprve spouštělo nově. A klienty máme ve frontě a nasazujeme postupně, takže předpokládám, že přibydou. Každá ta integrace má nějaký svoje daný workflow, přes který, jak se říká, nejede vlak, protože například zde u Kauflandu synchronizujeme samozřejmě skladové položky, stavy objednávek a pak následně vzniká faktura v pohodě, která se posílá zase na API marketplaceu. Jiný marketplace můžou mít to řešení jinak, což je příklad hned následující integrace na MOL. Tam je to tak, že v pohodě vlastně vznikají výdejky a faktura, která je v MOLu, se přes API stáhne, do pohody naimportuje a výdejky se na ní napárujou. Čili, že to je prostě daný jako procesem toho marketplaceu, když to tak řeknu. U MOLu je to tedy tak, že postupně bude nějakým způsobem končit, nemám úplně přesné informace, ale bude nahrazen Allegrem, takže kdo obchoduje s MOLem, o tu možnost naší integrace nepřijde, bude nahrazena, jak říkám, Allegrem. Dál jsme se pustili do integrace na Alzu. Opět to vzniklo v podstatě na přání zákazníka. Tam teď v podstatě máme hotový to, co jde, to znamená, umíme automaticky měnit stavy reklamací. To je vlastně od letošního roku požadavek Alzy. Jakmile se podaří Stormwareu přidat do XML komunikace import servisu a reklamací, což by mohlo být ještě letos, tak samozřejmě i tuto integraci rozšíříme o tyhle možnosti. Snažíme se vždycky vytěžit jako maximum z toho, co je možný. Takže i v tomhle případě samozřejmě tu integraci dotáhneme. Aktuálně tam máme hotovou expedici, což je vlastně online generování štítků na dopravy, pokud spolupracujete s Alzou v dropu 0. V průběhu nebo do konce letošního roku máme v plánu dotáhnout kompletní workflow, to znamená, budeme importovat objednávky, posílat zpátky stavy a tak dále, ale to zatím ještě úplně nemáme. Kromě klasických integrací máme ještě i, řeknu, desktopové aplikace. Jedna z nich je napojení na Invoiceflow od společnosti Grid, kdy přenášíme zase, to asi všichni znáte, jedná se o vytěžování faktur, čili že faktura se vytěží v nějakém online prostředí a následně je potřeba ji dostat do pohody. K tomu slouží právě tato naše aplikace, která umí nejenom teda nahrát přes XML fakturu jako takovou, ale přiložit k ní i originály v PDF či v jiném formátu. Nejnovější z našich integrací, kterou jsme v podstatě v tuto chvíli dokončili, je integrace na VFlow, která obsahuje větší množství agent, přenášíme i vydané objednávky, mimo jiné vydané faktury, přijaté faktury, doklady do ostatních závazků a do pokladny importujeme.
A v tuto chvíli už je tato integrace hotová, ačkoliv avizujeme, že bude do konce roku, tak se nám to podařilo s předstihem a nyní jsme připraveni na nové zájemce. Tímto bych rád poděkoval společnosti Stormware za tuto příležitost, pogratuloval ke 30 letům úspěšných, předpokládám, a minimálně k dalším 30 letům. A budeme se těšit, pokud se na nás obrátíte na zde uvedených kontaktech.